RetailConu už se konalo 15 ročníků a na 12 z nich byla partnerem Intercora. A já tady mám zástupce Intercory Vladimíra Vondřicha. Proč vy chodíte na RetailCon? Dobrý den. Tak RetailCon je jedna z mála akcí, které se v České republice konají, a jedna z mála smysluplných akcí. A my samozřejmě vítáme každou možnost, jak si promluvit s našimi partnery, nejen u tvrdého jednání u stolu, kde se hádáme o každý desetník a 10 centů, ale i v příjemné přátelské atmosféře. Takže to je to, proč jsme vlastně zavedli, že na RetailCon se prostě jezdí. Já vám děkuji mnohokrát a budu se na vás těšit na 16. ročníku. Díky. Díky. A díky i vám.